Dobrý den, já se jmenuji Mirka, 20 let pracuji v oboru komunikace jako lektor komunikace a pokusím se dát vám pár rad, jak natočit váš videoprofil. Vy už jste sepsali svůj životopis, který vygeneroval text vašeho videoprofilu. To je takové vodítko, jak byste ho mohli natočit, zároveň váš videoprofil je první vizitka, je to možnost udělat první dojem na vašeho případného zaměstnavatele. A jak ho docílit? Tak po té formální stránce byste v žádném případě neměli jenom číst text, protože málo kdo umí číst tak, jako když mluví přirozeně. Nebojte se podívat z textu do kamery a zase zpátky. Je to mnohem přirozenější. Tak vám možná pomůže, když si představíte někoho milého nebo třeba svou oblíbenou hospůdku, někoho, komu vyprávíte svůj životopis, protože pak budete vypadat věrohodně. Soustřeďte se taky na tempo řeči, mluvte nahlas, mluvte zřetelně, aby ta řeč měla nějaký normální rytmus, který používáte ve svém životě. No a pokud jde o tu obsahovou stránku, tak se zamyslete nad tím, i když životopis už jste napsali, přeci jenom, co je na vás to zajímavé, co vás může odlišit, co je vaše konkurenční výhoda a proč právě vás by si měl případný zaměstnavatel vybrat. No a když se zakoktáte, tak se nic neděje, máte možnost opravy. A já vám držím palce.